Čaute, týmto bych chcel pozdraviť všetky baby a fanúšikov Kakao Brothers. Ja som Štefan a toto je Peter. Peter, hovor. Čautě, pro dnešek jsme si pro vás připravili produkt od firmy Yves Saint Laurent. Tento produkt, takzvaný Lip Shiner, nám přišel dnes a já se zabývám a specializuji na konstrukci takovýchto produktů a něco bych vám o tom řekl. Designově tento Lip Shiner působí opravdu dramaticky. Barva je lososová a působí to na mě provinčním snobstvím. Zkusíme si tento malý produkt odšroubovat. Šroubuje se s lehkým třením. Nejsem si jistý, jestli ženy staršího věku dokáží svými udatnými silami tento lip shiner odšroubovat. Zkrátka jsem to zvládl. Vytahuje se poměrně těžko. Hodnotím tento produkt prozatím velice negativně. Působí to na mě opravdu stěžejně. Toto je naprostá fušeřina. Pro aplikaci na obličej, respektive na ústa, máme tady specialistu Štefana, který je v kooperaci s moderními a módními salony, jak v Česku, tak i na Slovensku. Působí také ve spolupráci s mnoha slavnými celebritami, jakože čautě babi, jsem v New Yorku a tak dále. Takže Štefane, já ti to zase teďka zašroubuju. Ja ti ďakujem, Peter. A řekni nám k tomu něco, prosím tě. Ešte raz bych chcel poďakovať firme Yves Saint Laurent, že nám poslali tento produkt a idem ho vyskúšať. Jak už hovoril Peter, šrubuje sa ťažko a ja som udatný chalan. Chcel bych popsať konzistenciu tohoto náteru. Hustota náteru je úplne na piču, úplne zlé to je. To je úplný škandál, čo v tejto firme Yves Saint Laurent urobili s týmto náterom, s týmto lip shinerem. Som z toho úplne zdevastovaný, tak bych to hovoril. Poďme skúsiť aplikáciu na hubu. Náter je ťažký, tak dúfam, že aj na hube to nebude ťažké. Poďme tedy skúsiť aplikovať. Ako som si myslel, je to veľmi ťažké i na hube. Nanáša sa opravdu ťažko. Peter, chcel by si ešte niečo povedať o tomto produkte? Promiň, Štefane, že ti do toho skáču, ale nevím, zdali víš, že tato edice Rose Gold, lososová, má nahrazovat píchání huby. Jestli mi rozumíš, po slovensky to neumíme říct. Zkrátka si to máš namazat na hubu a máš prostě šajnit. Pociťujem, ako som úplne rozjasnil tento prostor a shiner opravdu asi funguje. Zkusím to taky. Nechám si to ujít. Toto je prostě fakt fušeřina, jak jsem už řekl, jo. I ten tvar, jo. Pro boha. Lukáš, edícia Rose Gold ti ide dobre k pleti, Peter. Snede typy ako Peter a ja vám to bude opravdu skúšať. Jsem z toho takovej v rozpacích. Prostě cítím takové šimrání a nejsem si úplně jistý, jestli jako mi třeba nezačínají nějaký pupínky nebo něco. Olezlú hubu zatím nemáš. Zkrátka tento produkt já ze své jako praxe hodnotím velice špatně, protože se drží na piču v ruce a produkty z DMK jsou 100krát lepší. Jo? Tohle z DMK prostě není, to je ze Sephory. Jo? No. Z môjho hľadiska tento produkt z 10 bodu dostane iba -5. Týmto bych chcel ukončiť toto video a tento lip shiner
od firmy Yves Saint Laurent je úplne na piču.